Takhle se v polovině července rozezněly pražské Riegerovy sady. Odstartoval tady totiž jubilejní 10. ročník cyklu Hudební léto. První z celkem 4 koncertů pod širým nebem tentokrát nabídnul posluchačům známé muzikálové hity. Když pravda je horší než lež, pak už jen snů věřit chceš. Trošku tím inovujeme, protože i v předchozích ročnících jsme vždycky na začátku měli klasiku a v té druhé půlce spíše jazz nebo jiné žánry. Letos jsme si řekli, zkusíme trošku se rozšířit žánrově. Rozhodli jsme se, že každý vlastně z těch parků bude mít jiný žánr, každý koncert bude mít jiný žánr, protože po celých těch 9 let jsme dělali vždycky klasickou hudbu a jazzovou hudbu, takže jsme se rozhodli, že opravdu pro návštěvníky to vymyslíme ještě více pestřeji. Takže nás čeká nejen dneska, ale i v těch příštích koncertech, které budou ještě v Havlíčkových sadech, na Folimance a na Karlově náměstí. I klasika, i jazz, bude tam i blues, ale bude tam i tango, anebo úžasný smyčcový kvartet japonských studentů. V rámci letošního prvního koncertu v Riegerových sadech zazněly známé árie z muzikálů jako Johanka z Arku, Evita nebo třeba Bídníci. Ani nevidíš, jak zvláštní je ti pouhý 26. Tyto akce jsou určené pro všechny, kdo mají rádi hudbu a kdo se nebojí, že přijde bouřka nebo něco podobného. Takže je to zdarma. Přijďte všichni, jste srdečně zváni. Smyslem akce je přes léto hudebně oživit parky na území městské části Prahy 2 a zároveň do akce zapojit i zdejší muzikanty. V letošním roce navíc radnice pro veřejnost v parcích přichystala vzdělávací kvízové soutěže. Máme takové 3 venkovní trasy právě v Riegerových, Havlíčkových sadech a na Folimance, kde mohou účastníci opět zdarma projít vždy 10 zastavení, luštit kvízové otázky, šifry, dozvědí se přitom mnoho zajímavého a nejen, že to je zdarma, ale ještě se někteří, kteří dostanou dostatečný počet bodů, mohou těšit na úžasné věcné ceny. Pokud jste koncert v Riegerových sadech nestihli, podobná příležitost se letos naskytne ještě 3krát. Ta nejbližší bude 26. července v Havlíčkových sadech od 6 hodin večer. Více informací najdete na stránkách městské části Prahy 2. Kristýna Svobodová, televize Praha.